Já znova ještě sečtu. Šesta nejlepších mužů, Vojtěch Sýkora, Štěpán Udrál, Michal Ubáček, Libor Černocký, Johan Vavrís, Jan Panovec. Pěkný účastníky. Já vám všem děkuju za účast, doufám, že se vám závod dostanu. Já vám děkuju moc krát a za rok 31. ročník. Naschledanou a šťastné a veselé Vánoce. Krásný nový rok.